Tak pojďme si dneska společně ukázat, jak můžeme uháčkovat ucha třeba ke kabelce nebo ke košíku. Samozřejmě existuje více způsobů, jak to uháčkovat a já vám dneska jeden ukážu. Tak, vezmeme si přízi háček. Já mám přízi o tloušťce 5 mm, háček číslo 6. Tak háček vložím takhle do té příze, obmotám a překřížím. To je důležité, aby tam bylo to křížení. Konec si nechte, záleží na tom, jak to budete potom dál využívat, jo? Takže ten konec si můžete nechat klidně delší nebo kratší, záleží na vás. Tak, mám to překřížené, naberu, udělám si jedno řetízkové oko, vůbec to neutahuju, čím méně to bude utažený, tím líp. Připravte se na to, že ten začátek je takovej složitější. Tak, teď mi tam vznikl takový, vypadá to jako preclíček. Píchnu zpátky do toho preclíčku, to znamená tady pod tu přízi. Tak, mám teďka na háčku jako kdyby dvě očka. Naberu přízi, protáhnu ale jenom jedním očkem. Jde to hůř, ale zvládnete to. Zase máte na háčku dvě očka a teď teprve po druhé protáhnu obě dvě. Jo? Tak, takhle nějak to vypadá. Teď to celý otočím na druhou stranu, ten vzor. Ne háček, jenom ten vzor. Tak, a teď budu píchat háček sem pod to oko a hned pod to druhé oko, tady a tady. Tady v té fázi já si beru menší háček, protože tím, jak je to začátek, je to utažené, tak to jde hůř. Takže pod jedno, pod druhé, naberu, protáhnu, tohle jde opravdu jako nejhůř, s tím se peru, tak ještě jedno musím protáhnout. Tak, ještě ne. Pomůžu si. Tak, super, super. Se omlouvám, ale prostě je to občas se s tím člověk pere. Tak, teď si tam už můžu dát ten větší háček a naberu přízy, protáhnu obě dvě. Všimni si, že už nám tam pomalu vzniká stromeček, ono to ještě není vidět. Zase tak, jak to je, tak ten vzorek vezmu, otočím a naberu tyhle ty dvě oka. To znamená pod tohle oko a pod tohle oko. Tak, naberu, podeberu, podeberu. Tak pokud to nepůjde větším háčkem, ale jo, už to jde. Jo, teď už nám tam vzniká stromeček. Tak, protáhnu ty dvě, jo, ty dvě nitky té příze. Dvě očka mi zbyly na háčku, naberu, protáhnu. Tak, teď už je ten stromeček vidět. Já tomu říkám stromeček, protože se to tak jako, jde to prostě do stromečku. Tak, zase tak, jak to je, otočím. A teď naberu tyhle ty dvě, tak, podeberu obě dvě, teď už to půjde líp, tak, protáhnu, nechám si na háčku dvě očka, naberu, tak, teď už to je hezky vidět ten vzor, teď už to bude jednoduchý, zase si to otočím, jo, tak, pořád je důležitý to otáčet na stejnou stranu, podeberu dvě nitky, tak, naberu přízy, protáhnu a zase si otočím na druhou stranu. Odeberu dvě nitky, tak a protáhnu. Vždycky je důležitý mít na háčku dvě očka, to znamená, když protáhnu, mám dvě očka a ještě jednou otočím. Odeberu, tak mám dvě očka a otočím a zase odeberu, mám dvě očka, tak. Protáhnu. Takže takhle to potom nějak vypadá. Ono docela, když je to potom větší, tak je to pružný. Jo? Teď mám kousíček, takže to není vidět. Jo? Tak já doufám, že to je nějak pochopitelný. Já to rozpářu. Zkusím vám to ukázat ještě jednou úplně, ale v rychlosti. Takže dám tam háček, tak, aby se mi to skřížilo. Naberu, protáhnu. Tak, vznikne preclíček. Jo? Vznikne takovýhle preclíček. Čím méně je to utažený, tím líp. Tak, píchnu do toho preclíčku, klidně si to tady přichytím, tak, šup, protáhnu jenom jednou, mám dvě očka na háčku a ještě jednou protáhnu. Teď, jak to tady je, tak to celý otočím takhle dolů. Tak, teď je ta fáze, kdy já si beru menší háček, takže podeberu jednu nitku a tady ten jako kdyby uzlíček, proto si beru menší háček. Podeberu jeden, podeberu druhý,
Tak, teď si můžu vzít větší háček zase a protáhnu, jo? Teď tady ty dvě by měly být jako kdyby u sebe, ale protože je to začátek, tak to samozřejmě ještě úplně tolik nevychází, tak jenom abyste věděli, že podebírám teďka tyhle dvě nitky. Otočím, ale tady z druhé strany u sebe jsou. Tak podeberu, tak mám na háčku dvě očka a teď už tam ty stromečky jsou krásně vidět. Teď jsme se dostali do té fáze, do které potřebujeme, to znamená ten začátek, to nejtěžší mám za sebou. A už jenom otáčím, podeberu, jo, a už tam jsem, už jedu. Takže já doufám, že s tím začátkem jsem vám pomohla a že to nejtěžší už zvládáte. Mějte se krásně.